Hej, takže čaute ľudia, tu je PGMSK a ja vás vítam pri ďalšej časti hry Crash Bandicoot The Wrath of Cortex, konkrétne tretej. Takže ideme na ďalší level. Kompaktor reaktor. Tam sa to snažil troška zlepšiť. Takže dúfam, že táto časť už bude lepšia ako tie predošlé dve. Jede mašinka. Těším si zvuky trochu. Za trochu menší grafické problémy se ospravedlňujem, ale... No. Doufám, že vám to nebude prekážet. Viem, sice to nevyzerá ako na originálnom PlayStatione 2, ale aspoň dáčo. Ideme. 41 bední. Tento jeden to zmrt. Zdechni! Tak. Dobre. Hop, hop, hop. TNTčka! Jako v Minecraftě. Jdeme, jdeme, jdeme! Jabka. Všade samé jabka. Zdechni. Musíš jít po checkpoint. Kruci. Ne. Krucifix. To musím jít na novo. A máme 87. Jsem někde asi zabudnul nějakou bedňu. A to je jedno, jdeme. Ne. Kolikrát to ještě chcípnem? To mi to už ubralo život. Bonusem mi to aspoň neubralo život.
Hop. Máme všetky. Teraz jdeme do cíla, do cíla, bože, na bossa. Je můj nejneoblíbenější boss, Rambo in the Rock. Bandicoot's been busy collecting crystals. I warned you, Bandicoot. Finally, I get to wrap my fingers around your puny orange neck. Tak, jdeme na to. Poty, boss. Boss. Hnída. Prvýkrát. Jsem ho jedenkrát trafil. Ještě zostává dvakrát. Tak dokopí ještě 7 šutrů. Tak. Dva. Krucifix. Druhýkrát a ještě jedenkrát. Tak to 4 šutre. Nebo meteority, nebo co to je. Ne, šuter. A třetíkrát. Cipni ty smrt. 54%.
jako stuck v Minecraftě. Sneak shoot, to sneak along, suspended, need to cage, no, else you will move it. Scroll to continue. Co to načítává? Loading. Ukážka. When are you and that super weapon of yours going to put an end to that interfering bandicoot? You are beginning to test my patience. Je tu Kordo. I'm working on a new Enkáč. Listen, Crash, you may have outsmarted Rocco, but there are three. No, tak přesně bachneme se o zem. Musíme si to uložit. Takže to by bylo pro tento díl asi všetko. To je Warp Room 2. Ak se vám video páčilo, tak dajte lajčík. Ak se vám video nepáčilo, tak dajte dislike. Já vám bránit nebudem. Ak byste chceli vidět víc takýchto podobných videí, tak mi dajte odber. A majte se.